Nemilko v kostýmu Neznašov, teda už se rozjíždí. Potom postila nějaká. Dělám, že si spadne najevo, Johnny. To je hotovo. Jej. Nemám. Ne. Chyť to palcem, vole, Tak, další pokus. První se nezdařil. Hartmanice a pak jsou Potěšovřany. No všichni prejdou pro mě tý. Proč jsme se potom Tak a už to nám vrátí. Jsou to skutečně asi Nemilkovský teda. Tak. Ty vole, já Teď se okažte. Hartmanice. No ty jsi moc udechanej. Je no. Pojď Matej! Hartmanice. Ten si měl dát to jedno Hartmanice se připraví. To je konec, tohle nevyhraje. Tak, Hartmanice šel dočkat. Pojď, vole! Ještě pořád měří, ano. Ještě pořád měří. No, tak ty víš, než to tam dále. Tak pravidla jsou jasná, ne? To vylej, se nikdo nedívá. Dej to! Když to nepije, až to neudrží. Může.